Mahdisovi. Tak, říká nebyl stejně. Koukneme se na nějaký videjko, čete. Mám tady nějaký videjka, schůzka ve Weaselu až ve 21.30, takže určitě si dáme nějakou reakcičku. Dáme si, co chcete, největší krádež na českým YouTube od Huňáče. Jo, asi dáme si to největší krádež, než to čekal od Rozpitva, bude to už aktuální. 1. června roku 2013. V tento den se odehrával již druhý ročník akce zvané Let's Playeři dětem. Jednalo se o charitativní livestream, jež měl vynést peníze pro děti v Motolské nemocnici. Bohužel, ale po skončení živého vysílání se všechny vybrané peníze vypařily jako pára nad hrncem. Dnes se této 9 let staré záhadě, kauze a krádeži podíváme na zoubek. Tak pojďme na to. První ročník LP dětem uspořádala skupinka youtuberů, zejména Let's Playerů vystupujících pod jménem Mine Movies. Pokud jste se v letech 2012 až 2013 pohybovali na YouTube, nejspíše jste o nich již slyšeli. Následně se na naší scéně charitativní akce trochu rozjeli. Třeba i tehdy známý Kogi také jednu uspořádal. Uprostřed roku 2013 se Mine Movies, ale hlavně hlavní pořádající tvůrce jménem Dr. Nar, rozhodli posunout svoje charitativní úsilí na další level. Domluvili se na tom, že se vrhnou rovnou na 24-hodinový livestream a po YouTube se pomalu začaly šířit pozvánky. Zrovna tuto reklamu jste mohli vidět snad u každého většího Let's Playera. Někteří si dokonce natočili i vlastní, jako třeba Vedry s Artixem. Pokud jste dával pozor, tak už víte, že stream se odehrával od poledne 1. června až do poledne následujícího dne. Mine Movies na akci pozvali i jiné Let's Playery, kteří ani ještě nebyli součástí jejich skupiny. Oni totiž byli ty hlavní jména, ti, kteří tahají nejvíc diváků, tudíž rozhodovali, kdo se na streamu objeví. Fanoušci tedy během celého dne mohli sledovat legendy a velká jména celé české scény. Nechyběl Ment, Ježiš, to jsem, pane bože, to jsem taky furt dělal. Když jsem měl tu patku a žehlil jsem si to, to jsem taky furt dělal. Akorát jsem si myslel, že je to kvůli tomu, že jsem ji měl rovnou, chtěl rovnou. Jsem si žehlil a tak, protože jsem to neměl přirozený, teda nevím jak Pepa, má taky asi vlnitý vlasy jak já, no. Kteří tahají nejvíc diváků, tudíž rozhodovali, kdo se na streamu objeví. Fanoušci tedy během celého dne mohli sledovat legendy a velká jména celé české scény. Nechyběl Ment, Gamer, Flygun, Gogo, Artix, Kogi, Indian a samozřejmě ani tvář tehdejšího českého YouTube, Minecrafták. Po většinu streamů dominoval Minecraft, ale mohli jste spatřit i Black Ops 2 nebo Team Fortress. Sledující mohli přispět ať už přes PayPal, bankovním převodem nebo užitím SMSky. Stream úspěšně proběhl a vybralo se 123 759 korun českých. Stránka LP dětem už v dnešní době samozřejmě neexistuje, avšak na internetu se nachází skvělá pomůcka jménem Wayback Machine, pomocí které jsme se přenesli zpátky do minulosti a stránku si prohlédli. A zrovna z ní jsme vyčetli tuto částku. Pochází ze 7. června, tedy týden po streamu, takže by snad už měla být finální a přesná. Organizátoři zde píší, že částka se neaktualizuje automaticky, ale spravuje ji lidská bytost. Doufejme tedy, že už v tento den byly všechny příspěvky doplněny. Jak už jsem zmiňoval, peníze měly putovat do Motolské nemocnice, ale to se nikdy neuskutečnilo. Někdo je totiž zbalil a po výdělku se slehla zem. Avšak nikdo tuto problematiku moc neřešil, protože na webové stránce LP dětem se objevil tento status. Omlouváme se za takové dlouhé zdržení, ale dříve to nešlo. Základní informace předání proběhne v Praze, v pražské Motolské nemocnici na dětském oddělení onkologie. Proběhne až 25.6. Proč tak pozdě? Protože nemocnice bohužel nepřijímá dary a návštěvy o víkendu. A přes týden je většina Let's Playerů v práci či ve škole. Pátek 25.6. by většina Let's Playerů měla už být v Praze, protože den na to je pořádán český CraftCon. Půjde tam půlka peněz, tedy cca 60 000 korun. Druhá půlka půjde do Brna, kde asi předání proběhne v menším počtu, tedy jen pár lidí, ale samozřejmě tam bude i vše natočeno, abyste věděli, že vše je, jak má být. Doufám, že nám omluvíte zpoždění, měli jsme toho opravdu moc. A příště už tento projekt nepovedu, nebo si na to vezmu více lidí, protože pak vše vázne. Doktor Nam. Gramatických chyb je tam nasekaných vážně hodně, ale podivné spíš je, že tento status se objevuje až 17. května 2014, tedy téměř rok po streamu. Pod příspěvkem je podepsán Dr. Nar, což je tedy, jak už jsem zmiňoval, hlavní organizátor LP dětem. Sám se také hned několikrát objevil na streamu, a to nejčastěji jako duo s Akinomkou, kde spolu hráli Dotu. Můžete ho spatřit i na banneru celé akce, jedná se o postavičku, která na první pohled vypadá jako kopie gamera se slunečními brýlemi a zubatým úsměvem. A tak trochu jako Steve s pláštěm. Jednalo se i o youtubera, který dnes skončil již v propadlešti dějin. Ale okolo roku 2013 jste ho mohli vidět i ve videích například právě u Gamera. No, tak máme atypickou, máme prostě pyramidový styl, vole. Jsme Egypťani, vole, tak jsme Egyptský blín.
Bohužel peníze ani po tomto slibu nikdo nespatřil. Pedro a pár dalších youtuberů vytvořili videa, kde informují o této kauze a o zmizelých penězích. Dodnes zachovala už jenom dvě, a to právě od Pedra a od Arganala. Oba v nich odkazují k dalším videím, a to na video jednoho z organizátorů z Craftyho a jednoho z hostů na streamu Sevena. No taky něčím kontroverzní, ne? A zde už nás ani Wayback Machine nezachrání. Z nich však vycházelo na povrch, že celý tento skandál má na svědomí právě doktor, který spravoval i všechny peníze, které se během streamu poslali. Je však poměrně podivné, že pořádně se začal řešit tento podvod až o rok později. Každopádně ale v době, kdy vyšlo video od Pedra, také vznikla facebooková stránka Doktore, kde jsou peníze LP dětem. Jež už definitivně potvrzuje, že za vším stojí právě doktor. Podezřívali se i ostatní organizátoři, ale ty byli brzo vyloučeni z podezření, protože doktor narse krátce před slíbeným termínem přidání peněz nemocnici vyjádřil. Tudíž ne nikdo z tehdejších Mind Movies, ani nikdo z dalších tvůrců, kteří se na streamu objevili, za to nemůžou. Doktor měl problémy s dluhy a exekutoři už mu měli nedočkavě stepovat za dveřmi. 120 tisíc není vůbec malá částka a sebrat někomu není jen tak. A o to horší ještě bylo, že peníze vysál z konta charitativní akce pro děti. No a jeho vyjádření znělo takto. Ahoj pošuči, co jsem psal i jinému LPčku. Peníze nikam nezmizely a předání proběhne snad velmi brzo. Jen sice je to ostuda, že proběhne až teď, ale nebyla jiná možnost. Víš, občas je to problém, když člověk a pracuje v zahraničí a nepřečte si, co podepisuje a pak platí exekuci skoro 200 tisíc. Z YouTubery jsem o tom mluvil, ale nikdy jsem to nechtěl říkat veřejně. Nikdo nemusí vědět, jaký jsem trotl. Každopádně k předání proběhne. Řeším bankovní i nebankovní půjčky a hledám, jak si půjčit tu částku. Jinak je to 90 tisíc, protože ZR Games si svých 30 tisíc předalo samo. Klidně to dál řešte, ale bohužel rychleji to stejně nejde, protože tak velkou půjčku ti jen tak nikdo nedá. A z mého platu našetřím tak 5 tisíc měsíčně. Víc ne, takže to taky tak rychle nejde. A práci mám teprve měsíc a půl, takže jsem toho ještě moc našetřit nezvládnul. Odpověď na to, komu to bylo psáno, byla: dobrý den, děkujeme za vysvětlení celé této nešťastné situace, ale obávám se, že už je na to pozdě. S vaším dovolením bych rád přeposlal tuto zprávu více let's playerům, aby se nadále nevyskytovaly žádné pochybnosti o osudu peněz této akce. Můžem tuto zprávu, nebo alespoň její část, zveřejnit i na stránce? Myslím, že to více lidí pochopí. Ahoj, jistě už to můžeš zveřejnit, dřív jsem nechtěl, aby to moc lidí vědělo, jaký jsem kreten, ale s tím, jak sleduju, jaká nenávist je proti mě, i když je to pochopitelné, tak ať ví alespoň, co se stalo, a že přísahám, že peníze předány budou. Abych vás trochu zasvětil do celé této situace, v té době se takovéhle velké kauzy neobjevovaly, a pokud Pepík. Ano, tak úplně minimálně. Tudíž nějaký hate, problém ještě nebo target na jednu osobu byl vydán velice zřídka. Tohle z toho mohl být pro kohokoliv naprosto překvapující. Možná právě proto to daná osoba, tedy doktor, psal takovým způsobem, kterým to psal, takovým způsobem, jakože se v podstatě i divil, že se na něj lidi otočili a začali ho hejtit. I když on sám psal, že je to pochopitelné, ale i tak to bylo něco, co tady prakticky nikdo jiný nikdy předtím nezažil. Krátce po této zprávě vychází další vyjádření doktora. Upřímně a vážně, pracuju teď znovu teprve měsíc a půl a každou korunu, co ušetřím, uschovávám. Snažím se vyřešit bankovní půjčku, protože nebankovní jsou celkem nebezpečné. A když jsem tehdy došel za ZR Games a požádali o půjčku, tak mi nepůjčili. Takže se snažím řešit bankovní půjčku. Každý měsíc se mi daří ušetřit 5 000, ze kterých pak budu dávat splátky a co našetřím do té doby, než půjčku seženu, tak o to méně si budu moct vzít půjčku. Nikdy jsem neřekl, že peníze nedám. A nikdy tak bych je ani nechal ukrát. Jen bych byl rád, kdyby lidi počkali, než se mě podaří tu půjčku sehnat. To, že mě lidi budou nenávidět a hejtovat mě, s tím jsem se tak nějak smířil. A věř mi, že každý večer, než jdu spát, tak nad tím přemýšlím, jak to udělám, a v den, kdy ty peníze přepošlu nějakému let's playerovi, se mě uleví a budu rád, když se pak na mě dokonale zapomene. Je to tady napsaný vážně prasácky, ale jeho myšlenku chápeme. Za mě je naprostá drzost, jaký myšlenkový pochody tady předváděl. Prostě peníze zbalil, pak vysvětlil tady, že má konečně práci, že může začít splácet, ale žádá lidi, aby nějakou dobu počkali, když už čekali rok. To bylo něco, co v té době byla velká věc, a vybrat přes 100 000 na rok 2013 bylo něco neuvěřitelného, protože všichni tvůrci dohromady byli i tak velmi malí. Ještě k tomu to bylo to období, kdy všichni na tom YouTube spolupracovali. A pak přijde někdo, kdo celou jejich důvěru zkazí. A my vole, to byl nějaký komunitní Team Fortress 2, jo. Každopádně, abychom pokračovali. Mohla být prdel. Tyto příspěvky, které jsem tady četl, vydala právě facebooková stránka Doktore, kde jsou peníze s LP dětem. Jejíž správci na ní pravidelně vydávali updaty o probíhající situaci. Doktor se vždy jednou za čas vyjádřil o svém progresu. Poslední příspěvek však vychází 22. května 2015, kde stojí tato slova. V červnu údajně bude možná dodána podle doktora přibližně polovina částky. Tak jen, aby to byla pravda. Na stránce se po tomto postu už nikdy nic neukázalo. A vypadá to, že se po doktorovi a jeho kauze slehla zem. Žádné
nejnovější info se nám už o této kauze ani o něm samotném nepodařilo. Info, tady zvlášť skončí RP, ta hra furt žije vlastně, že? Už nedovíme, jak to s penězi dopadlo. No a právě proto je to i do dnešních dní největší krádež na českém YouTube. Viděli jste LP dětem před 9 lety, posílali jste tam nějaké peníze, slyšeli jste už o této kauze, nebojte se vaše postřehy sdělit v komentářích. Celou tuhle situaci si pamatuje už jenom velmi málo lidí. A já si pamatuju jenom díky tomu, že už od mého útlého věku jsem se ve velkém zajímal právě o YouTube a Twitch. Ale i tato špatná situace má za důsledek to, kam směřuje naše scéna dál. Ale já prostě nechci, aby se ani na tyto špatné věci zapomínalo. Každopádně tohle by bylo pro dnešní video všechno. Pokud se vám líbilo, asi už víte, co s videem můžete dělat. Lajkujte, komentujte, odebírejte, sdílejte, já se s vámi loučím, mějte se a zatím ahoj. Ahoj, ahoj, už si dělal dobu novou songu, je mega moc, cože? On má novou songu? Ne, to jsem nevěděl. Ležím na zemi, nevím co dělat dál. Já tomu nedal like ještě. Proč máš štěstí si zlídnutí jenom, what the fuck? Mu absolutně nerozumím. Ještě neukázal Vojta. Pozvánka na Maltu. Je, prostě, jo, hej. Dáme si to ještě jednou. Nám dochází, zima je veliká. Krize se k nám blíží, ale mě se netýká. Gamba! Na Maltě na pláži. Gamba! Mám lambo v garáži. Dluhy mi zaplatí, štěstí se obrátí. To je takovej vibe. Já jsem na Maltě plotají, přečně vypadají. Dneska jedu tramvají. Nad Hadci jendou, už slunce zapadá. Čete, dívejte. No a spasy ven už není. A jachta připlouvá. Mám pěkný auto a taky Fight Club, to sem mám. Jenže nerozeznám realitu od RPčka. Jsem sám. Náklady rostou, zabit však nikoli. A tu pasová i skvělé herdy, jo, díky. Udělám cokoliv. Tam prnkám ovčáky, no. Či jdou náhodou se to zrovna do toho, jako hodí stejná melodie, no. Dluhy mi zaplatí, štěstí se obrátí. Z banky mi volaj, já jsem na Maltě plotaj. Palmy se kejvaj. At least 100x. Okay, one more spin. It's all in. Yes, this is an all in bet. Give me, come on. I need bonus. Please no. Ten space tam je luxus, jo. Ty jsi strašně vyhrál s tím trackingem. To vypadá přirozeně. A já jsem jediný, co nemá brýle, ty kapele. Jiný děkuji za rysa. Nic mi nepadlo, prachy jsou v háji, no co mě to napadlo. Už jsem fakt v prdeli, nic víc už mi nezbylo. Tam prdel tam, aha. Ale jen za kilo, chtěl jsem si... Henku, děkuji za padé. Já to RPčko hrát nebudu. Kdyby to nekazil ten basák, tak je to top song. Viděla, abych byl za vodou, na rande pozval bych Aničku Šulcovou. Taky skvělá reference, ty vole. Gamba. Došli mi zlaťáky. Gamba. Už vidím majáky. Gamba. Život mi zničila. Gamba. Kéž by tu nebyla. Souta mi nadaje. To znamená ta kampa. Ty vole, kámo.
Hele, je to jednoduchý, Artex opatem si chtěli zatočit nějaký ty sloty na streamu, ale kvůli českým zákonům nemohli. Taky kvůli samozřejmě tomu, že přijali spolupráci určitou, která jim za to dá prachy, že budou na streamu gamblit. No a aby se tím českým zákonům vyhnuli, tak se přestěhovali na Maltu. Kde to je legální. A furt nevím, jestli je to pravda, ale prostě ta ironie v tom, že opat prostě se vyhnul českým zákonům, aby si mohl založit anglický kanál na Maltě a streamovat tam, jak točí sloty, dostane ban za to, že tam začne vyprávět na tom streamu, že show stal s 15letou. Ve státě, kde je sex povolený od 18 let. Prostě... Já to furt nejsem schopný pojmout, ty vole, furt, ty vole, nedávám to, jestli tohle je pravda, ty vole, tak je, mě bránice vyskočí z těla a zdrhne prostě někam.